13. května v 10 hodin dopoledne se poprvé otevřou brány litoměřického výstaviště při letošním 21. ročníku motoristické výstavy Tempo. Od pátku do neděle zde budou k vidění největší chlouby a novinky předních výrobců osobních, nákladních i užitkových automobilů, zvedací, svařovací a komunální technika, elektrokola, autokosmetika, různé doplňky pro motoristy a mnoho dalšího. Letošního ročníku výstavy Tempo se zúčastní 33 vystavovatelů. Jsou to vystavovatelé opravdu takový ty, co prodávají přímo automobily nebo nabízejí různé věci s tím spojené. Nejsou do tohoto počtu nejsou zahrnuti prodejci. To znamená, že ten nárůst je maličko vyšší, než byl v loňském roce. Výstava Tempo je už asi čtvrtý rok doplněná o RC modely a vůbec modely celkově. Budou zde k vidění jak modely letadel, lodí, tak samozřejmě i modely aut a nákladních aut. Méně bude na Tempu vystaveno motocyklů, ani motorkáři ale nezůstanou o svou podívanou ochuzeni. Motorky výstaviště zaplní například v rámci doprovodného programu. U výstavy Tempo je doprovodný program velmi bohatý. Jednak je to v sobotu Mezinárodní sraz historických vozidel, který pořádá Veterán klub Velemín. Je to v podstatě každoročně vždycky při výstavě Tempo v sobotu. Nejstarší vozidla a nejstarší motocykly jsou z roku 1927-1928, takže určitě bude co k vidění. Další doprovodnou akcí je v neděli sraz motorkářů. Pro motorkáře je zde připraven i program, to znamená různé soutěže a samozřejmě spanělá jízda s návratem zpátky sem na výstaviště. No a z další doprovodný akce je zde v podstatě ukázky a soutěže RC modelů. Tady za mnou, tady na té ploše, se budou konat přehlídky a soutěže triálových modelů, rádiem řízených samozřejmě. Jinak návštěvníci v neděli můžou závodní dráhu sami vyzkoušet se svými modely, takže tímto návštěvníky zveme. Výstava Tempo a RC Model Show bude otevřena 13. a 14. května od 10 do 18 hodin. V neděli 15. května pak skončí 17 hodin. Výstavy mají tento týden naplno, kromě Tempa totiž pořádají třetí litoměřické farmářské trhy v sobotu dopoledne od 8 do 12 na Kostelní náměstí. Třetí farmářský trhy přinesou novinky, jednak bude o trošku víc prodejců. Na těch minulých farmářských trzích bylo kolem 20 stánků a prodejců, při tom třetím bude kolem 23. Ten sortiment už bude trošku bohatší, protože se udělalo lepší počasí a samozřejmě všechno vyrostlo, narostlo. Tak budou k dostání, tak jak už minulé, bude taková ta čerstvá česká zelenina místní, což jsou řetkvičky, okurky, salát a máme takové zmínky, že už by měly být první české jahody, které jsou napěstované. A jinak ještě bude k dostání čerstvý chléb napečený a čerstvé pečivo.